Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kateřina Hlavsová. Večer. Kateřina Hlavsová je poručík. Major. Major. Úplně vedle, ale to nevadí. Jak to? Já to někde viděl napsaný? No to já nevím, já neznám tyhle ty vaše ty. Takže major, pilotka. Ano. České armády. Je to tak? Chceš říkat Československé lidové armády, nebo socialistické armády a tak dále. Ale aktivní pilot a vylítáte s L-159. No, to znamená se stíhačkou. Prosím vás, dejte to tady nahoru a ukážem si, jak vypadá to, s čím tady paní Kateřina lítá. Tady to je na tom vašem stroji, nebo u toho vašeho stroje. Přesně tak. Jo. Prosím vás, jak jste se k tomu dostala? Vy jste jako potom toužila, nebo to byla náhoda? Tak neměla jsem představu jako malá holka. To je 159. Tohle je 39, ale ono je to velmi podobný zvenku. No, to je starší, ne? Je to starší, vevnitř to vypadá úplně jinak, ale lidi si to často pletou. No tak kor na obloze třeba, že jo? Přesně tak. Akorát to jsou takový ty chlapi, co pak říkají, byla 39, nebyla, byla 59. Ty říkají, to byla 39, protože 59 má větší vrtuly a jiné nebo něco. Tohle ani vrtule nemá. No, ale... My tady máme kokpit taky, to mě taky baví. Čili vy jste jako si k tomu dospěla postupně? Tohle to mě bere, no. Já jsem tak, na komputeru to kdysi zkoušel. Vypadá to podobně, ano. Tohle je ale ten, ne? Tohle je Gripen. Tohle je Gripen. Všechny ty letouny, ale vevnitř jsou se velmi podobné, ty novodobé, no. Takže... My tady máme, myslím, video, kde se zkouší přetížení na 9G nebo kolik. A ono i na tom pánovi vidět, jak to přetížení je náročný v podstatě to vydržet, nebo že ten test je... Tady to je ono, to je 1,4G a teď se dívejte, jak se mu promění. No. Vypadá to, že moje blbě, jako teda. Jo, tak ono to vyhladíte vrásky potom, že? Vyhladíte vrásky? Vypadá dobře. Čili kdybych byl celý den na 9G, tak jsem hladionkej. To ne jenom v ten okamžik, že jo, ale... Ten okamžik, a on chudák, mladší, no ale ono ho to namahá. No jo, tak trošku, jako to. A to je... musíte jako zadržet dech, nebo co? Ne, tam se dýchá trošku jinak právě. No proč on to takhle dělá? On se snaží vlastně vtlačit tu krev do toho centra do hlavy, aby nestratil vědomí, a to je to, co dělá. No jasně, dělá. Protože když člověk jako volně dýchá, tak pak vlastně ta krev zase spadne dolů do těch nohou a... Tak když říkáte spadne do nohou po tomhle tom, tak já mám úplně jinou představu. No, funguje to tak, že vlastně se snažíte pořád být bdělý a přivědomý a potřebujete prostě tu krev dostat tam, kde funguje. No a kdyby třeba, když letíte tady se 159, tak tam je taky přetížení. Je tam přetížení. Jo. To a to vznikne, když to zvednete třeba, nebo když prudce klesáte? Tak je to daný rychlostí a vlastně no. Tou intenzitou vlastně náklonu, nebo respektive většinou při nějakém stoupání, klesání, a je to úměrné no. Právě... Rychlost a ten úhel toho. Jo, a já samozřejmě vím, protože to letadlo řídím, tak vím přesně ten okamžik, kdy to přetížení začne nastupovat, takže piloti už ví, předvídejí, jsou na to zvyklí a to tělo... Protože jinak by mohl jako, že jo... Přesně tak, a to je jako velmi nebezpečná situace, ztratit to vědomí, takže proto máme ty přetlakové kalhoty, tu výškovou výstroj. Přetlakové kalhoty? Ano, to jsou kalhoty... Se dají koupit normálně? No, jako, možná by to stálo víc než vaše auto. No to ale... je jedno, to se vyplatí, hlavně... Možná na AliExpressu, že byste způsobili. Ve vyšším věku to může být dobrý předlakový. Jo, tak určitě, že pak člověk je víc takovej frajer, dělej, no. Taky mu jedno, kam si sedne, ne? No, je to vlastně jedno, ono je to takový... Předlakový, ale a co, ještě máte tady tu helmu? No, to jsem vám přenesla na ukázku, to je součást vlastně jo? Té výškové výstroje. Nevím, jestli se do toho vejdete, protože je to jako moje velikost. Aha, ne, já mám velkou hlavu, víte? Jo, no. No, právě menší, ale tak... zase na druhou stranu tohle mě dost jako rajcuje. No zkuste to. No, to je malý, ale na tu chvíli. Ona by se mi... Jo, jako slušný.
Ona by se mi možná při přetížení svrkla hlava, ne? No, jako možná by vám to pak líp sedlo, ale ono po takový hodině letu pak jako všechno, kde to tlačí na začátku trošku, tak pak vám to dá. To tlačí hodně. A tohle máte jako na kyslík. To je chobot. Já vím, no a to je na kyslík. A to je vzduchová hadice. Vzduchová hadice. A ta vede do nějakého zdroje? Do systému letadla. Tady to je radiokomunikační kabel. Takhle, tohle je na vzduch, aha, tohle je radiokomunikační. Takže tohle nesmí vypadnout, protože jinak by začala se motanice. Tam je, jako ty rizika jsou tam velký, protože to všechno ve velké rychlosti, že jo? No a také ve velké výšce, dost často. Jo, jaký? No tak my třeba standardně se pohybujeme do těch 8 kilometrů, ale ta 159 má dostup do 13 kilometrů. Do 13. Takže tam už ten tlak je velmi nízký a ten parciální tlak kyslíku je na takový úrovni, že vlastně člověk velmi rychle, jako v řádu sekund, ztrácí vědomí. No a stane se teda někdy, že ten pilot tam začne být takový malinko? No stane se to a dost často to končí tragicky. Jo. Proto tam jsou všechny ty ochranné prvky, je tam pak nějaká nouzová dávka kyslíku, jsou tam ty přetlakové kalhoty. Mám si to vzít k sobě zpátky, radši, ono je to dost drahý, tak... Jste mi to tady nezničil. Nějaká taková jako cimperlín, jo? Nebo co? Jakože to je drahý, kolik to stojí, ta helmička? No já si fakt myslím, že tak asi jako vaše auto, nevím teda, čím jezdíte, ale... Tak jak můžete říkat, jako moje auto? Pak stojí všechny auta stejně, nebo co? Prosím vás, neříkejte, že to stojí jako moje auto, tohleto. Nebo to auto prodám a koupím si tu helmu. To... Ale jo. Nezdá se to, že jo, ale má to různé ty certifikace. Teď vlastně je tam ta maska, na tom jsou ty vajzry nahoře, oni teď jsou zakryté. Vajzry? No, to jsou vlastně ty štítky. No proč jste mi to nesundala? Tak jestli mohu teda. No. Tak. Tam no jsou to, dva. No to je jiný tady... kafe. Si vemu tečko. Aua! To říslo tady to. No, ono je to ostrý. To je, a tohle je proti slunci, jo? To je proti slunci. A když druhý slunce zajde, tak si vyndám jiný vajzer, jo? Tak to vyměníte. Můžete ho prohodit teda? Já bych se tam zalopotil, takže bych se naboural s tím letadlem. Takže to, no a není to trošku pracný, když během letu si máte přehazovat kvůli sluníčku ten mavej světlo? Tak ono spíš to není ani tak kvůli sluníčku, ale třeba když jdete do mraku, no. Nebo pak někdy večer v těch pozdních hodinách, když nahoře, že když jste vejš, tak to sluníčko ještě tam je, když ano. Jste pak dole, tak už je tam tma, takže aby prostě pilot vždycky dobře viděl a taky to slouží jako ochrana při střetu s ptákem. Při střetu s ptákem? Ano, protože na našich Bango, takže to dostanu do toho plexiskla. Bohužel. Mrtvou vránu dám vedle, ale tím dál. Je to ochrana vlastně obličeje toho pilota společně s tou maskou a stává se často, že máme srážku s ptákem. Většinou. Opravdu to, já bych myslel, že stíhačka ne. Velký dopravní to chápu. No, oni ty chytřejší se vyhnou, že jo, a ty blbci jako holuby. Ty pomalý blbouni. No, ty jako se nevyhýbají, ty prostě jdou přímo do nás. A vy jste se srazila někdy takhle s ptákem? Měla jsem. Jo, měla jsem. A co jste chytla za ptáka? Poštolku. Někdy chytnem třeba netopíra, že jo, v noci. Tak netopír, to by naopak bylo dobrý, kdybyste občas to vyčistili, že jo? No, ono se to pak jako stírají ty vzorky, že jo, oni to pak posílají na patologii, to se vyhodnocuje DNA. Teď kolegové třeba, jako ne v České republice, ale v zahraničí, vrtulníkáři měli třeba střet s rybou, že jo? S rybou? Tam letěl nějaký vrtulníkář měl střet s rybou? Upustil. Topili celou noc, nebo co? No to možná ten dravec, co jí vylovil, že jo? Jo, takhle, on se vyděsil, že oni to koupili přímo do překrytu. No. Ježíš, on mu hodil rybu do někdy kokpitu. Máme zajíce, že jo, na bráze. Si na něj počka. Zajíc, jo, že letí vodala. Strnka. Ježíš, to by mě nikdy nenapadlo, že vám tam házejí ptáci takhle. No jo. Odpadky. Jsou záludní. A vy, když letíte, takhle nemáte šanci ho vidět nebo zahlídat? Jako někdy, jo. Jo, takže člověk se třeba snaží vyhnout, když může, ale zase většinou je to právě na poslední chvíli. Že já poletím na útok a tam bude vrána a kvůli tomu... No, nedá se nic dělat, přiletím do jiné oblasti chcete úplně. Chcete doručit tu výzbroj na zem, tak musíte prostě udělat všechno pro to. No ale když je takhle, jako v horizontu ho máte, tak to chápu, no a když takhle od někud se vynoří, tak to nemůžete stihnout, jo? Tak ty větší ptáce opravdu jsou vidět z dálky, třeba proti té obloze, ale někde prostě na těch menších výškách. A nemáte pocit někdy, že na vás čekají? No čekají, no. Oni loví, že jo? Oni nás chtějí ulovit a na poslední chvíli si to rozmyslej, ale to už je pozdě. Si řekne, jo, tak to je moc velký tohle.
A jakou rychlostí to lítá ta L159? Tak my třeba běžně se pohybujeme tak 600-700 km v hodině. A to, když pak se třeba lítá na střelnicích, můžeme až do 30 metrů, tak to je hodně nízko. 30 metrů od země? 30 metrů, to už vám tam lítají zajíci ze země. Zase. No, to tam vyskakujou. Ty stíhačce, bála jste se někdy? Měla jste takový moment, že jste si říkala, teď je to odršku? No tak, když třeba nastane nějaká závada za letu... No to mě ani neříkejte. Že se to rozsvítí, jo. Fault, jo. Když se něco rozsvítí, co no, jako není úplně standard. No to bych to zmačknu, ať to zasne, tak... a když ne, to... No tak... Růženec. To tam svítí až do přistání, jo. Jako stane se občas nějaký ty lehčí závady? Já vím, že se to občas stane, no a to... Já to dokonce viděl v kokpitu, já myslel, že mě vynesou. Vy jste to viděl v kokpitu? Na tom simulátoru? Ne, ne, v tak normálním letadle, no. Jo, a v čem to bylo? No, normálním dopravním letadle. No, já jsem letěl ze Slovenska. Oni mě zapomněli to místo, co jsem měl koupenou letenku, jak řekli, jdu do kokpitu. Tam jsem vešel, sedcem, nastartovali jsme a první čas jsem si všiml, že svítí fault. No, oni to většinou zresetujou. A říkal jsem si, jediný, kdo to nevidí, ty dva piloti. No. A ještě to byli Slováci a Čech a Laco a Taco a to je a ta. A já říkám, svítí to. On říká, no jo, to už tam svítilo v Praze, no. A teď to mačkal, ono to, tamhle vyprdni se na to. Já říkám, jo, to nechte to bejt. Ale tak přistáli jste, že jo? No přistáli, no, tak ono mezi tím se nám rozsvítilo ještě jedno. A volali na letiště, že mají ještě jedno. Že mají dvě poruchy už. A... To já už jsem napůl nevnímal vůbec. Já tam byl jenom jako figurína. A zeptal jsem se, když dotelefonovali, co říkali a říkali, jdeme do prdele, že je pátek. No to ne. Ale tak tohle je ještě daleko větší riziko a ten... Ale na druhou stranu mě to fascinuje, já to obdivuju. Vůbec tu dovednost na těch strojích, to obdivuju, protože to je rychlost a přesnost, jo? Jo, tak určitě. A jste to... taková i doma? Jako rychlá? A přesná? Tak já doufám, že ano. Jo. Hodně se ptám. A nejste moc stíhačka. No tak to doufám, že jenom v práci. Kateřina Hlavcová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí, anebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.